Vliv člověka na člověka je stejný systém, síť propojená z našich vzájemných vztahů. Napříč všemi obdobími, skrz naskrz všemi staletími, jak v naší, tak i ve všech dobách. To vše tvoří jeden obrovský svět a tam uvidíme, jak jsme propojeni a určující. A člověk, kterého získáme v důsledku této naší práce na vzájemném sloučení, ten se bude nazývat stvořitelem. Oj, tady to? Jak jinak? Tady toto prosím vysvětlete. Bude podobný stvořiteli, Adam. Ach ano. Edame jako stvořitel. Který člověk se stane podobný stvořiteli? Právě tento společný obraz vzájemného vztahu se nazývá stvořením člověka. To je to, co musíme udělat. A v něm budeme existovat, ve skutečnosti v něm pocítíme sebe, svět i všechno v něm. V tomto obrazu.